poražené o finalisty. Těch už máme dost! Těch už máme dost! Předali v tomto chvíli dekorovaný vicemistra České republiky. Milé dámy, vážení pánové, v tuto chvíli oceníme mistra České republiky pro sezonu 2016-2017. Máte jedinečnou příležitost spatřit na ledové ploše originál Masarykova poháru, který byl přinesen dvěma ochránci. Pouze dnes a pouze vítěz má tu čest dotknout se originálního poháru Tomáše Garrigua Masaryka z dílny studia Artcore. Dámy a pánové, vítězem Tip Sport Extraligy a mistrem České republiky pro sezónu 2016-2017 se stává klub HC! Poprosíme tedy Brňany, aby si přišli nejprve pro Brňany. Už je to hotovo, už je to hotovo, už je to hotovo, už je to hotovo, už je to Breathe!
prezidentem Prokop Beneš a jako vzácného hosta jsme přivítali Tomáše Kotíka. Na ledě bude nám sledovat čestné kolo, postupné foto o tom týmu s medailemi a vítězů s pohárem a tabulí a mistrovství. Oh!
Thank you.
Honza Štětov. Ale podívejme návrat ztraceného vlka. Kamil Bradenec! Dám přátelé, pokračovatel rodu a tradic. Libor Závratský mladší! Čas! Medailu, jo? Hledáme, vážení pánové, jsem několika generací, ale 51 let uplynulo od roku 1966, kdy hokejové Brno naposledy slavilo